Nám se to utkání nepovedlo, jo? Není potřeba. Chtěli jsme hrát jinak, chtěli jsme dostat určitě soupeře kvalitnější hrou pod tlak, což se nám nepodařilo. Nutno k tomu říct, že Táborsku tady hrál výborný zápas a nenadarmo jsou v tabulce takhle vysoko, mají nejméně obdržených branek, takže ta defenziva pracuje výborně a dneska se nám nedařilo prostě je překonat. Kromě nějakých situací, které jsme tam měli, ať už individuálně, anebo po nějaké součinnosti dvou hráčů, tak jsme se prakticky pořádně nedostali do šance a chybělo tomu spousta věcí. Předpokládám, že jsi se snažil s klukům něco vštípit, aby změnili, tak nedodrželi cestě, nebo to prostě fakt to Táborsko hrálo jako dobře? To není, že nedodrželi, co jsem chtěl, člověk nebo každý trenér chce něco naplánovat a pak ten zápas až potom ukáže, jestli se to dá prostě aplikovat v té hře, takže ono ne všechno se dá naplánovat dopředu, my jsme tam měli nějaké věci, jakým způsobem chceme tu obranu soupeře překonat a vlastně jsme se k tomu pořádně nedostali, protože jsme byli buď extrémně nepřesní, anebo jsme vybírali špatné řešení a někdy až jako... Jak to říct, někdy prostě až nesmyslné řešení těch herních situací a prostě dneska jsme neodehráli prostě dobré utkání. To skoro připomíná, že něco si se snažil v zimě udělat a moc tam z toho nebylo, jestli to třeba ten poslední zápas Olomoucí. Jo, právě tohle byl jako asi obrovský rozdíl, jo, proti tomu našemu výkonu, dejme tomu tady z Olomoucí i z těch zápasů, co jsme hráli teďkom na Dukle. Chyběl nám větší pohyb, větší nabídka prostě nahoře a hlavně nám chyběla jako reakce po ztrátě míče, tam jsme prostě hodně ustupovali a nechávali jsme soupeře rozjet ty akce a oni hrozili samozřejmě z nějakého breaku, i když taky těch šancí si úplně nevytvořili, takže to utkání bylo spíš mezi 16, ale mě mrzí hlavně to, že jsme nedokázali prostě být efektivnější, že jsme nedokázali daleko líp si ten balón nebo ty situace připravit a v tom jsme dneska dobří nebyli. Takže vlastně po tom zápase sice máte dva body, ale s ohledem na to, jak ztrácí Vyškov, mohlo to být trochu veselější, tak asi to mrzí o to víc. Chtěli jsme 100% víc, tak samozřejmě tam by se asi sledují všichni, jak hrajou soupeři, ale já jsem říkal i klukům, prostě není to o tom, že budeme se dívat na ostatní, my se musíme dát sami na sebe a měli jsme možnost získat 6 bodů, máme jenom 2, takže je to určitě ztráta. No tak šel tam Jirka Texela, nám v týdnu prostě vypadli 3 hráči, ať už je to Adam Kronůst, tak je to Lukáš Endl, který včera nedotrénoval trénink a Helebrant, který má teplotu nebo virozu, takže dali jsme tam Jirku Texla, minulý týden odehrál zápas za Bčko, vlastně poprvé s náma, nebo byl s náma celý týden v tréninku a dali jsme ho tam, slibovali jsme si od něj jako větší kreativitu, právě to, že dokáže to vzít na sebe, dokáže ty situace sehrát někde kolem 16, ale bohužel bylo to takové jako dostoje hodně a nejenom od něj, ale od nás všech, jako to bylo takové hodně dostoje a chyběl moment překvapení, chyběla nějaká fotbalová věc ve straně, nějaká součinnost, kdybychom se tam dostali aspoň ze strany, ale říkám, dneska to bylo strašně málo, možná nějaká standardka potom, kdy tam přišel Lukáš Endl, ale jinak toho bylo strašně málo od nás. Na Dukle Bedřeznička 3 góly, doma s Řezničkem 0 gólu. Dá se to svést přímo jenom na to, že kluci hledají Řeznička, když ho mají? Nebo zkrátka mají jiný pohyb, když hrají bez něho, hrajou jinak, víc, líp? Ne, tak Řezňa, že on tam měl první poločas dvě šance, dvě i druhou půlku, vlastně si tam spolu právě s Jirkou Texlem vytvořili po té narážitce tu šanci a podle mě dneska to řešil všechno jako moc unáhleně, chtěl to zakončit hodně rychle, hlavně v prvním poločase ty dvě situace volali potom, aby ten balon si ještě převzal a ještě si to navedl, dejme tomu 5 metrů do té 16 a tam už byl nehlídaný. On se rozhodl pro tu střelu takovou tu nečekanou a netrefil to úplně dobře, takže
Ta hra je samozřejmě jiná, lehce jiná s Kubou Řezníčkem, ale dneska jsme nehráli dobře jako celý tým. Jo. To není o Kubovi Řezníčkovi nebo o nějakých jednotlivcích, dneska to je o celém týmu zase. Jo, tak asi šlo to tady po celém Brně, že jo, nějak se to asi připravovalo, nebo se to chystalo, ale já bych se chtěl bavit o fotbale, já tyhle věci prostě mě úplně nepřísluší hodnotit a já jsem tady, nebo my trenéři jsme tady proto, aby jsme trénovali ty hráče, aby jsme hráli dobrý fotbal, aby jsme sbírali body, což se nám dneska nepodařilo a hodnotit věci kolem, samozřejmě nás to mrzí, protože každý tým, který hraje na domácím hřišti, tak si přeje, aby diváci podporovali ten tým, aby fandili, ale prostě dneska to bylo takhle a já bych to nechtěl nějak jako hodnotit. Ani váš názor na to, jestli ty kluky třeba přibrzdilo, protože přece jenom v šatnu máte pod tím místem, kde se vyřvávalo před zápasem, chodili kolem svíček s věncem na rozcvičku, pak to poslouchají celý zápas. Já jsem to neviděl. Jo, já jsem to neviděl o tom, o čem tady mluvíte teďkom. Samozřejmě to bylo slyšet asi přes celý stadion už před zápasem. Je to nepříjemné, ale nemyslím si, že by to sehrálo až tak jako velkou roli, protože jsme s hráčem o tom mluvili před zápasem a svým způsobem jsme je připravovali, že něco takového podobného tady může být, takže já bych chtěl se bavit o fotbale a o tady těch věcech úplně asi ne. Jo, tak on to potvrzuje, je to zkušený hráč, který má toho spoustu odkopaného, samozřejmě teď v poslední době neměl takové herní vytížení, ale naskočil do toho dobře, už na Dukle, trošku v jiné pozici nebo na trošku jinou pozici, ale i dneska myslím si, že to nebyl problém. Naopak vlastně Táborsko potom v průběhu prvního poločasu vlastně zavřelo tu jeho rozehrávku a většinou to nechávali volného do té hry toho Perňu, takže i v tomhle on má dobrou přihrávku za obranu, jo, prostě tohle má dobrý a dneska nám chyběla přesnost v té rozehrávce, ne díky tomu, že bychom byli nepřesní jenom, ale chyběl nám tam náběh, chyběla tam nějaká součinnost hráčů, aby jsme si odskočili někde do mezi prostoru, aby jsme měli víc variant, jak ten útok vést. Já se teda zeptám, rozhodl jste se pro Sváčka, pro změnu v rámce, co vás teda k tomu poprosím vás a jak to bude pokračovat dál? Jak to bude pokračovat dál, tak Sváček odchytal dva zápasy, aby řekl, že tam to zvládl dobře, vypadal dobře vlastně v přípravě. Rozhodli jsme se pro Sváču, jak to bude dál, to ukážou další zápasy, takže ti kluci to ví, já už jsem tady s vámi o tom mluvil, oni ví, jak to je nastavené a já po nich chci jenom, aby fungovali mezi sebou dobře, aby si navzájem pomohli a aby ještě s mladým Hložánkem vlastně si vytvořili na tréninku takovou tu správnou atmosféru a aby se navzájem podporovali, takže takhle to je a co budou další zápasy, to se uvidí. No tak Sváča rozhodl asi to, že Sváča měl lepší ty přípravné zápasy. Jo, tohle si rozhodlo, samozřejmě věděli, že ty mistrovské utkání jsou trošku jiné, ale rozhodli jsme se pro Sváču a zatím je v bráně Sváča. Mě spíš, já nechci říct, že je to pro mě zklamání, ale někteří hráči, kteří hráli skvěle v přípravě a svým způsobem si to místo vybojovali v základní sestavě, tak přišli mistráky a najednou ty výkony nejsou takový. Takže tohle je věc, která mě trošku vadí.